A Honzik Pokorný si vyskočí na schod. Tak Honziku, taky tě napasujeme do té školy, ať se ti tam líbí. Tak a Honziku, ty taky víš, čím budeš, až vyrosteš? Budu pracovat normálně v práci. Normálně v práci, to je taky potřeba, takže Honzikovi zatleskáme. Matěj, Zička, předposlední předškolák. Na školáka. Tak, Matýsku, a teď nám pověz ty, čím budeš, až vyrosteš. Ninjou. Další ninja. Tak to školáku. Tak to školáku. Budeme se převlít. Ty převlíknem se, Honzo. Ještě nebudu. Možná známe jinži. Srdíček pána, pátam zdráv.